Tady je to krásné, je to prostě, je to velký okamžik a došli jsme k tomu cíli, který jsme měli a jsme strašně šťastní. Mám strašnou radost, ale to je úplně jedno, kdo ty goly dá a zvládli jsme to a jsme šťastní. Great fans, oh, if only it could be full everywhere, but hey, they were loud, it was awesome. Super fun to play in front of and we did it. Your first in front of so many fans, so how was it? Great, like I said, very passionate, very loud the whole time. They've always shown us support, even when they weren't at the games. They were outside of our bus cheering us on, and when we got home, cheering us on. So they are awesome. To skvělý, no, tak postoupili jsme po druhý už, takže super. To už tam nic není, vole, už tam... Takový jsou dojmy. Takový jsou dojmy. Je to skvělý, no, dvakrát postoupit. Je to stejný pocit, no, skvělý. We win. No, emocí net. Нет эмоций, все отдали. Мы идем в экстралигу, все для болельщиков. Это праздник, спасибо. Супер, супер мейт zase zpátky a je to něco nepopsatelného. Celý zápas jsme se o to, dejme tomu, strachovali a zvládli jsme to a jsme tam, paráda. První dojmy. Ne, nejsou dojmy, ty vole. To je, vole, něco, je to krásný, je to... Nejlepší pocit, co jsem kdy měl.